Předem bych se chtěl omluvit za tohle videjko, protože mělo být včera v odpoledních hodinách, ale já jsem prostě vůl a neskontroloval jsem si datum vydání. Takže prosím, omlouvám se a namísto toho vyjde video dnes ve čtvrtek dne 12.8.2023. Hluboce se omlouvám, moje chyba, už se to doufám nikdy nestane. Děkuji. No a teď konečně k videjku, dámy a pánové. Pohodlně se usadte, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku. No a začínáme. Mé jméno je Frajer. Jak jistě víte, začínají volby, respektive už aj probíhají a nezbývá nám, než si zvolit novou hlavu státu. Dle mého názoru je celkem z čeho vybírat, ale hlavně, co je nejdůležitější, je moudře vybírat. To je především důležité, neudělat chyby minulosti, zaměřit se na budoucnost. Ono je to v podstatě i celkem těžká volba, ale o tom to je a proto se může volit až od 18 let, kdy už člověk začíná normálně a racionálně uvažovat. Ale nevždy tomu tak bývá. Samozřejmě taky neuhádnete, co pro vás mám. Dámy a pánové, představuji vám. A jo, já vlastně nemám vlastní merch. Kurva. Ale to nevadí, určitě můžete dát odběr, do tisícovky nám zbývá jenom trocha a v roce 2023 dosáhneme určitě 1000 odběratelů, tak aspoň to mi tam dejte. To se mi úplně nepovedlo. Každopádně, koho budu volit případně, koho vám doporučuji vám říct, samozřejmě nemůžu. Proto se tomu říct volby. Každý uvažuje různě. Každý má jiný pohled na tohle, každý prostě volí podle sebe, jak on to vidí. A můžu vám něco doporučit, volte s rozumem. Opravdu. Ani tak neposlouchejte v tu chvíli, co vám říká srdíčko, spíš tentokrát používejte mozek. Chcete se mít dobře, nebo naopak chcete tuhle republiku úplně pořvít? To je samozřejmě čistě na vás a celkem dobrá filozofická otázka. Důležité je, abyste si vzali všechny ty dostupné kandidáty, kteří existují, vzali si jich plusy, mínusy, co vám nabízí, co ne, sledovat debaty, sledovat je na sociálních sítích, udělat si o tom různý obrázek, udělat si prostě formou nějakých poznámek to, jak se ten dotyčný vyjadřuje, jaké má připomínky, případně nějaké návrhy, všechno si to spojí do jednoho a z toho vám vzniknou určité faktory, na základě kterých se můžete rozhodovat. Prosím vás, jenom neudělejte chybu, jako to je u Fialovy vlády. To je katastrofa, tohle se nikdy nemělo stát. ODS se nikdy neměl dostat k moci, bohužel se stalo. A teďka volbou prezidenta to můžeme teoreticky změnit, protože jak jistě víme, hlava státu je přeci jenom hlava státu, ale nemá takovou moc jako vláda České republiky, což na jednu stranu je velká škoda, ale na druhou stranu je vyloženě chápu. Každopádně je třeba se na to dívat i z více hledisek, kdo nám opravdu může pomoci a kdo naopak naši republiku stáhne na samotné dno. Toť ode mě vše. Chci vám popřát hodně štěstí do toho, až budete tu obálku házet do té urny a ještě jednou říkám, hlavně s rozumem. Já vím, že tohle videjku bude kratší, ale to je účel. Každopádně, já už se na vás již brzy budu těšit v následujícím videjku, které možná vyjde i zítra, uvidíme. No a v tuto chvíli mi nezbývá, než vám popřát hodně štěstí, hlavně zdraví a u dalšího videjka. Čus.